v prvé řadě jsem hrozně rád, že se vás sešlo tolik. Dneska si pojíme něco o sous vide. Znáte ten pojem? Víte, co je to sous vide? Tušíte aspoň? Povídejte. Prosím? Tam někoho jsem slyšel už něco. Přesně tak, vaření ve váku. Správná odpověď. Sous vide je taková, říká se to o tom, že to je moderní způsob úpravy, ale on je, ten způsob vlastně úpravy je daleko déle znám, než si většina lidí myslí. Jde o to, že se používá komerčně až v poslední době. Celý princip sous vide vaření je v podstatě hrozně jednoduchý. Jo. Je to celé o tom, že my jednoduše řečeno vezmeme potravinu, takhle ji zavakujeme do pytlíku a takhle ji vaříme. Já vidím, že na mě všichni koukáte, protože se vám zdá jako přišel tradizonu, OK, a teď nám vykládá něco, že budeme vařit pytlíku. Ale paradoxně díky vlastně použití této metody jsme schopni docílit věcí, jaké bychom nebyli schopni docílit při žádné jiné technice. A k tomu se všemu dostaneme. Tak, jak už bylo řečeno, sous vide, vlastně přímo ten překlad sous vide, mluví někdo francouzsky? Asi ne. Přímo ten, vlastně sous vide znamená přímo ve váku. Jo. Pokud chceme vařit sous vide, tak vlastně důležité jsou dva elementy. Důležité je to, že my tu potravinu zavakujeme, čímž odstraníme vzduch. Proč? K tomu se taky dostaneme. A další důležitý element jsou tzv. Vodní lázně, to je tohle, ve které my tu potravinu upravíme vlastně na přesně stanovenou teplotu s přesností na 10 stupně Celsia. Jo. Jak vidíte, před chvílí jsem to zapnul, mám nastavených 71 stupňů a teďka mám 30,5 stupně vevnitř. Jo. Vlastně pomalu se mi to nahřívá, stoupá. Jako první vlastně metodu sous vide začal používat Joël Robuchon, to byste mohli znát, to je jaký francouzský hodně známý šéfkuchař, jak říkal sám pan Porech, takový vzor pana Porecha. Má několik michelinských restaurací ve Francii a on vlastně tuhle techniku poprvé použil, když vařil večeři zhruba 20 novinářů. Vařil večeři pro zhruba 20 novinářů, ale s tím, že on ji vařil ve vlaku, v jedoucím vlaku. A vlastně díky této technice nikdo z těch novinářů nepoznal, že to uvařili jídlo stejné kvality, jaké on podával v jeho restauraci, tak nikdo z nich nepoznal, že oni to uvařili v kuchyňce 2x3 metry. Jo, ještě za jízdy ve vlaku. Právě díky použití této technologie. Díky tomu, že vlastně odstraníme vzduch, jak jsem říkal, během toho chování, tady mám příklad velička zavakované, tak proč odstraníme ten vzduch? Ten vzduch odstraníme proto, protože během vaření nám vlastně takový ten veškeré potraviny obsahují nějaký tuk. A ten tuk nám během vaření oxiduje. Stejně tak, jako abyste si to měli lépe představit, stejně tak, když rozříznete jabko na půl, co se s ním stane po 10 minutách? Zhnědne, zešedne. Stejně takhle to funguje i s tukama v jídle. Všichni znáte rozdíl, nejvíc je to třeba patrné kuřecího masa. Všichni znáte, víte, jak na čerstvě upečené kuře. Znáte a víte ten rozdíl, když si stejné kuře ohřejete druhý den k obědu. Jo, už to má takovou prostě vzadu, neřeknu pachuť, ale prostě ta chuť se změnila. To je právě díky tomu, že nám zoxidovaly ty tuky. A protože my odstraníme vzduch, tak vlastně nám tam nic oxidovat nemůže, protože ten vzduch tam není. Čímž my dosáhneme daleko lepší přírodní chuti. Jak už jsem říkal, další podstatná věc je tam nízká přesně kontrolovaná teplota, protože vlastně díky tomu, že já přesně kontroluji tu teplotu, tak jsem schopný si přesně nastavit teplotu, na jakou si to maso mít uvařené a tím pádem vím, že ho nepřevařím. Nebo takhle, převařit se dá všechno, ale převařit například, když pečete kuřecí prso v troubě, jak dlouho tam stačí nechat díl, aby bylo převařeno. Tak všichni kuchaři určitě, povídejte. Pečete si kuře v troubě, necháte tam o 5 minut díl a máte z něho sušinku. Jo. Když použití této metody, já bych ho tam musel nechat díl o 4 až 5 hodin, což se přece jenom snadnější udělá, než kousek kuřete v troubě. Mezi hlavní výhody sous vide patří především úspora nákladů. Pokud vaříme sous vide, tak ne vlastně všechno vaříme při nízké teplotě, ale vaříme to relativně dlouho. Třeba dneska budete všichni ochutnávat flank steak, vlastně hovězí pupek, který se vařil 15 hodin. Jo. Což se vám může zase zdát trošku zvláštně, já to vím, jak většinou na to lidi reagují. Ale právě díky tomu, že my vaříme při nízké teplotě, tak nám to vlastně uspoří ty náklady. Víte, jaké jsou ztráty na mase během vaření? Podle norem? Povídejte někdo. To byste měli znát ve škole. Pane mistře. 40%. Přesně tak, 40%.
až 40%, což jednoduše řečeno, vezmu si například buček, dám si do trouby přesně kilo bučku a já vytáhnu 600 gramů. Jo, což znamená, že se mi prostě 400 gramů vypotí do šťávy, ztratí. Pokud používáme metodu sous vide, tak ty ztráty jsou nižší než 5%. Což znamená, jednoduše řečeno, na kilo masa já nevytáhnu 600 gramů, ale vytáhnu 950, což jsou pro mě další 3 porce a moje peníze. Jo. Byť mi tohle místo toho, abych to pekl hodinu v troubě, tak to budu vařit, třeba buče konkrétně 30 hodin. Jo. Pořád se mi to vyplatí. Jo. Protože tenhle přístroj vlastně vzhledem k tomu, že jenom udržuje jakoby teplou vlastně tu vodu na to své vaření, tak tam jsou ty náklady jako relativně nízké. Jo. Oni na provozu stojí zhruba 2 koruny, tak si všichni spočítáte, když si ušetřím. Na celé planetě by při optimálním rozptýlení stačilo 100 gramů této bakterie. Jo. A vzadilo by to prostě všechno. Jo, respektive všechno. To je asi jediná věc, na kterou si musíme dávat pozor. Ještě vám vyvrátím pár mýtů v kuchyni. Já se omlouvám předem mistrům, protože ti to většinou jsou těžce teďka. Co musíte udělat s masem, když ho chcete mít šťavnaté? Povídejte, tohle z toho vám říkali v prvním ročníku, kdo si pamatuje. Co musíte udělat? Chci mít šťavnaté prso, nemám žádné suvy, mám prostě... Proč ho musíme hodit rychle na pán? Aby se zatáhlo, přesně tak. A tohle je jeden z největších kuchyňských blábolů a mýtů. Skutečně. Ne, skutečně je to tak. Mě to učili taky. Je to v každé kuchařce od Jirky babice až po poléka. Je to prostě všude. Ale je to jenom proto, že nás ve škole vlastně učí ty techniky. A jde o to, že třeba právě jako vytosují nebo nízkoteplotní pečení se dnešní době ještě tak moc na těch školách neučí. Pořád nás učí vařit klasicky, protože to je to, co 3/4 z nás prostě budou potřebovat v tom životě nejvíc. Jo? Zatáhnutí masa nemá vůbec nic společného s tím, jak bude maso šťavnaté. Vůbec nic. Kdo to říká? Teďka vám to říkám já. Mimochodem říkám vám něco třeba jméno Harold McGee. To je takový jakoby americký, on je vlastně chemik původně a má zájem v jídle. A on napsal 2 knížky, jmenuje se to Keys to Good Cooking a potom ještě jednu taky s podobným jménem. Tam vlastně si všechno tohle vysvětlí. A vám vysvětlím teďka, proč to tak je. Šťavnatost masa souvisí pouze s tím, na jakou vnitřní teplotu my ho uvaříme. To jestli já to maso zatáhnu nebo ne, jo. Já vám tady ukážu. Jsem vařil ten flank steak. Vidíte, že prostě opečený není, že není nijak zatáhnutý. A uvidíte, jak bude šťavnatý a vlastně křehký. Šťavnatost masa souvisí jenom s tím, na jakou vnitřní teplotu já ho opeču. Nebo respektive, jak velkou teplotu já budu mít uvnitř toho masa. Jo? Zase pro nejlepší názornou představte si kus kuřecího prsa. Pokud já budu mít vevnitř v jádře 72 stupňů podle české legislativy, nikdy to maso nebude šťavnaté a můžu používat sous vide, můžu používat vodu, můžu to prostě usmažit, jako úplně šumá. Pokud já se dostanu na tuto teplotu, nebo na kuřecího třeba na nějakých 65 stupňů, tak z toho mám vlastně kus smažené jako drážka. Jo. A nepomůže mi žádná technika na světě. A můžu se teda zeptat, proč všichni říkají rozpálit grill jako na hodně? To vám povím. K tomu se dostanu. No. Šťavnatost masa nesouvisí s tím, jak ho opečeme. To, že to maso opečeme, je ale velice důležité. To maso je důležité, opékání je důležité proto, aby se nám na tom mase zvýraznila chuť. Říkám vám něco pojem Maillardova reakce? Asi ne, protože to většina lidí nezná. Maillardova reakce je vlastně reakce mezi bílkovinama a cukrama, které každé maso obsahuje přírodně. Víceméně bílkoviny, ale i trošku cukru. A to je to, co způsobuje to hnědnutí, tu karamelizaci masa. A to je to, co mi dává tomu masu chuť. Takže já to maso musím opéct kvůli chuti. Jo. Ale vůbec mi nepomůže, jestli já ho budu péct na rychlé pánu nebo na pomalé. Jde o to, že pokud budu péct pomalu, tak vlastně tou vnitřní teplotou se rychleji dostanu, protože mi ta teplota, pokud chci opět na barvu, potřebuji, aby ta teplota působila rychle zkrutka, aby mi udělala tu karamelizaci, aby mi na grilu udělala mřížky na tom mase, ale aby ho to nepropekla dovnitř. A jak jste správně říkala, proč vždycky říkají grill rozpálit, ale taky vždycky v každé grilovací kuchařce je ještě jedna podstatná věc. Udělejte si 2 zóny grillu. Jednu rozpálenou a jednu, kde to maso necháte takzvaně dojít. Takže to maso nechám takzvaně dojít, není nic jiného. Nebo odpočinout. Odpočinout. Není nic jiného, že já to maso vlastně opeču, teďka zvenku mám třeba už teplotu, já nevím, kolem 100 stupňů. Jo. Nikde nemůžu mít na mase větší teplotu než 100 stupňů.
jo, na povrch. Vždycky to bude kolem prostě těch 100 stupňů, pokud měl samozřejmě na sušení. Z něho na povrch mám 100 stupňů a já ho nechám odpočinout, protože ho odstraním z toho přímého tepla, ale to teplo ještě setrvačností mi pořád sává z těch boků směrem dovnitř. Jo. Všichni víte, že já si tady rozpálím párničku a dám tady takhle ruku, co mi to s ním udělá? Co mi to udělá s ním? Když ji dám na ruku párničku. Spálím. A přesně takhle to teplo poškozuje to maso. Jo. A proč to maso nemá nic společného ještě s tou, proč ta teplota, jak rychle ho zatáhneme, nemá nic společného s šťavnatostí? Maso všichni víte, jak vypadají vlákna, že jo? Třeba na kuřecím prse to jde krásně vidět, na hovězím. Ano. Ale když se podíváte třeba, nevím, jestli někdo máte doma mikroskop, jo? Já se chodím akor, že já mám kuchyni. Ale když se podíváte na to vlákno, tak vlastně to jednotlivé vlákna masa mají stejnou strukturu, jako má provaz. Jsou to takové snopce zamotané do sebe. A pokud já to maso opeču, tak díky tomu, že maso obsahuje kolagen, která je látka zodpovědná za tuhost masa. Kolagen je právě to, když vaříte třeba telecí fond z telecích kostí, vy ho dostáváte z těch kostí, jenom tu omáčku zahustí, dělá to tu přírodní želatinovost. A tenhle kolagen způsobuje to, že maso je tuhé, protože vy můžete mít kus šťavnatého masa, ale ono bude zároveň tuhé. A právě tenhle kolagen jako je největší nebezpečí, pokud vaříme sous, protože kolagen se vyskytuje v čemkoliv přírodně a neexistuje žádná univerzální rada, jak v které mase ho je kolik. Záleží to na kus konkrétního kusu, třeba krávy nebo drůbeže, jo, podle toho, jakou měla dietu, v jakém byla stresu při porážce. Tohle všechno ovlivňuje to množství kolagenu. A ten kolagen se nedá z masa nijak vyloučit. Jenomže kolagen má tu vlastnost, že při nějakých 54 stupních, se začíná rozpouštět v želatinu. A ta želatina se dá rozpustit do vody. Což jednoduše řečeno, když se pojáme na tu rovnici, když to maso zahřeju na 45 stupňů, stane se mi co? Povídejte? Uvolňuje se kolagen. Uvolní se kolagen, který se začne přeměňovat na želatinu a tím vyplavovat ven z masa. Jenomže zase, pokud já to maso opeču, dostanu se na teplotu kolem 62 stupňů, ten kolagen se začíná stavovat a nikam se neodplavuje. Proto zase, pokud používáme tuto techniku, tak jsme schopni udělat ten steak z klišky. Kliška je velice bohatá na kolagen, stejně tak jako bůček je velice bohatý na kolagen. V podstatě téměř veškeré vepřové maso. Ale právě tím, že my mu dáme dlouhou dobu při nízké teplotě, která nám jednak to maso opracovává tepelně pomalu, tak aby nám ho nepoškozovala, ale zároveň ten kolagen rozkládá vlastně na tu želatinu, kterou já dostanu z masa ven. Což mi to maso jednoduše řečeno udělá. Co? Skřehčí. Tak, vy ale pořád mluvíte o stejkách. Já teda, všechno, co říkáte, je pravda, ale vy mi chcete říct, že když teda dám maso do studené vody a vařím vývar, tak z toho nebude kvalitnější vývar. Vy v podstatě říkáte, že z toho bude kvalitnější vývar, protože ten kolagen a šťávy z masa budou víc do té vody. A když chci teda vařit maso a chci to na maso, tak to dám do vařící vody, pak to maso jakoby zatáhnu, ale vařící vodou. Ne? Ten vývar bude úplně stejný. Udělejte si test, kupte si kuře, rozpůjte si to kuře na... Ale aby to bylo z jednoho kusu. Ale počkejte, vy říkáte, že se to uvolní do těch 45 stupňů, když se to tam loupuje, ne? Tak buď je to v té vodě, nebo je to v tom mase. Ano, tohle to jsem přesně řekl, akorát jste zapomněla na jednu podstatnou věc. Ano. Pokud vaříte to maso, jaká je teplota vody? Ano, když ho vařím sous, jaká je teplota vody? 50-60 stupňů. Já se teďka bavím o úplně normálním vaření, když to šmahem zatáhnutí masa je blbost, jo? Protože mi to učí hodně. No tak ale počkejte, tak teď mi říkáte teda, když maso do studený vody, tak se uvolní víc látek a bude kvalitnější vývar. Tam jde o to, já potřebuji uvolnit, jakoby, když vařím vývar, chuťové látky, které zase, já vím, na co narážíte, já vám říkám, že zatahování masa je, jakoby, lábo, ano, to jsem řekla, zatím se stojím. Jde o to, pokud vyvaříte vývar, jo, pokud vaříte vývar, tam jde o jiný způsob dělat. Tam je vývar a tam jsou stejky, tam je maso, tam je... Jednak ty dvě věci jsou jiné, ale i s tím vývarem je úplně jedno, jestli vy ho dáte do studené nebo teplé vody. Pokud vaříte maso ve vývaru, jak říkáte, na omáčku, jo, třeba jako profese krajské, vy stejně ten vývar má 100 stupňů a ta teplota už nám poškozuje to maso. Pokud chcete mít šťavnaté maso, jako koprofese vařené, uvařte ho na 60 stupňů, které vám ho skřehne, hovězí vám zůstane krásný růžové jak steak,
když ho budete vařit ze zlatého, který vy nakrájíte na ten kostí. Tam já netvrdím, že sůl je to nejlepší na světě a konec všem ostatním. Každá metoda má svoje. Dušení, vaření, byť i fritování. Jde o to, že já musím jakoby vědět, na kterou tu techniku chci použít. Chci vařit vývar, tohle strčím pod stůl. Nepotřebuji to. Vezmu si kotel s horkou vodou, nahážu si do něj kosti, ořezy z masa, zeleninu a prostě pomalu se nechám dát vývar. Přesně tak, jak říkáte vy. Jo. Nebo konfitovat se dá. Konfitování. Víte, co je konfitování? Jakoby definice je, že konfitování je teplná úprava vlastně v sádle. Může být. Proč ty kosti zalíváte horkou vodou? Takhle, když vařím vývar, pověra, proč se má zalívat kosti horkou vodou, je proto, protože všichni znáte, když vám se vývar zakalí. To je proto, že na povrchu masa se vám vysráží bílkoviny, které vy rozvaříte do toho vývaru. Pokud vy zalijete kosti horkou vodou, vy ty bílkoviny srazíte rychle a víc vám jich zůstane na tom mase, takže méně se dostane do vývaru. Ale stejnou efektivitu vy dosílíte tím, že si vezmete kosti, buď to je opečete nebo ne, jestli chcete tmavý vývar nebo světlý. Ty si dáte do studené vody, přivedete to k varu, jenom se vám to zavaří, tak tu vodu vylijete úplně pryč. Ona bude úplně špinavá, prostě taková jako kalná. Tu vylijete pryč, nalijete čistou vodu a pomalu vaříte vývar. Takhle dosílíte daleko čirejšího vývaru. Ono to, když vám říkají, že prostě to maso máte dát do vroucí vody, ono to má něco do sebe právě především z tohohle hlediska. Jde zase o to, že když já potřebuji z toho masa uvolnit do té vody ty chuťové látky, tak správně bychom ten vývar ani neměli vařit, ten vývar se má táhnout. To je proto, že ty chuťové látky se nám do vývaru, což jednoduše řečeno, my potřebujeme ochutit kapalinu. Tak vlastně ty chuťové látky se nám do vývaru optimálně dostávají kolem 80 stupňů. Takže když máte doma vývar, kde budete vařit jak ponožky, a pak se divíte, proč to 3 hodiny nějak není silný, tak je to právě kvůli tomu. Bez chuti. Úplně bez chuti. A to tam můžete naházet masa, kolik chcete. Když ho budete táhnout pomalu při nízké teplotě, být ve vodě při 80 stupních, tak ten vývar bude daleko silnější. Ale já přesně chápu, jakoby, na co mi říkám paní. Jde o to, že pokud já vařím paní profesorka, pardon, omlouvám se, na co míří paní profesorka. Tato metoda primárně není určená k vaření jakoby omáček a těchto věcí. Už jsme si na začátku řekli, že vlastně já tuhle metodu přesně řídím proces vaření masa, ale pokud chci dobrou svíčkovou, já ji musím vařit bokem. Protože mě to maso vlastně nepřijde do styku s tou omáčkou. Takže já si musím zvlášť vedle uvařit vývar, a z toho uvařit svíčkou, pokud chci mít do toho. Což má zase význam v tom, pokud pracujeme ve velké kuchyni, kde nám chodí velké objemy zboží, každý den vám přijde 10 kg svíčkové, kterou vy prostě odkrájíte do řezky. A když si ji chcete začistit, chcete dát hospodit ten pěkný kus masa, co s těma řezkami. Samozřejmě to nevyhodíte, jak se tomu bohužel většinou jako u nás děje ve spoustě provozů. A vy si tohle schováte a pak z toho třeba namalete burgery, a nebo to právě dáte do těchto vývarů. Stejně tak s kuřatama. Přijdou vám celé kuřata, vy si je vypustíte, máte stena, ze kterých připravíte kazíru, máte prsa, které se necháte jakoby na à la cartový servis, co s těma kostma? Vaříme vývar nebo omáčku. A v konečném defile na tomhle vy vlastně spoříte ty peníze. Ono je hrozně jednoduché koupit surovinu, koupit kus bifteku, koupit kus kuřete a vymout na pár. A tohle není vaření, to umí každý. Pokud my jednou, a věřím, že třeba pár vás bude, co budou mít vlastní provozy nebo budou prostě pracovat na pozici šéfkuchařů, budou mít zodpovědnosti za ty peníze, tak začnete počítat to, kde můžete ušetřit. A vy tohle vlastně díky tomu, že snížíte ty ztráty na tom mase, byť musíte vývar vařit zvlášť, tak vy snížíte ty ztráty, ale v konečném defile vy na tom stejně vyděláte. Už jenom proto, že máte daleko spokojenější hosty, kteří se vám vrací a vlastně nosí vám peníze znova a znova, tak taky proto, že vlastně zpracujete všechno. Já ještě mám takovou storku, když jsem pracoval v Hodně, tak jsem pracoval pro Piera Kaufmana, to je jako velké jméno, ten pán má dneska asi 65. A dřív měl 3 hvězdy, byla to jedna z nejlepších francouzských restaurací na světě, odešel do důchodu, po 2 letech se z důchodu vrátil s tím, že si otevře brasérku. Člověk, který měl 3 hvězdy, bylo to prostě obrovská persona, do teď je, se otevře brasérku. Protože řekl, že chce dělat to, co chtěl dělat si výživu, užívat si vaření. V té kuchyni jsem nesměl vyhodit nic, jediná slupka z cibule. Nic jsem nevyhodil. Všechno mělo nějaký účel a služitek. Jediné, co se vyhazoval, tak byly samozřejmě zbytky, když host nedojedl,
jo, tak tohle samozřejmě se dá zpracovávat. To je jasné. Jo. Víte třeba, co je taková hrozně známá ingredience, co jsem se od něho naučil, když chcete mít dobrý vývar? Slupky. Přesně tak. Celerové slupky. Jo. Slupky z mrkve, slupky z cibule. V tom máte strašně moc chuti. A vy zase zpracováváte to, co by ve většině hospod vyhodili. Jo, protože všichni znáte obrázek, sedí paní škrábe prostě mrkev rovnou do koše. Nebo si ty slupky nechám, to možná zmínit. Jo. Jak už jsme si vlastně řekli, zatáhnutí masa je důležité, ale taky to není to jakoby jediné, co udělá vlastně maso šťavnatý. Jde o to, že my se nesmíme dívat jakoby na kuchyň na to, že tam máme jednu techniku. Pokud chcete jednou vařit, naučte se používat všechno. Třeba tohle technikou neuvaříte dobrou omáčku, to nejde. To vám přiznám. Neusmažíte hranolky. Jo. Neupečíte vajíčka. Jo. Mimochodem si vajíčka teda připravujeme tady, ale prostě neupečíte volské oko. Já netvrdím, že sůl je v tuhle chvíli to nejlepší na světě. Je to prostě technika, která vám může hodně usnadnit práci, může vám hodně pomoct a dovolí vám dělat věci, jaké neuděláte s žádnou jinou technikou. A zase se vrátím k tomu, co říkala paní profesorka, vývar takhle neuvaří. Jo. Jde o to, že žádná z kuchyňských technik není všemocná. A my pokud chceme vařit dobře, tak se musíme naučit je kombinovat. Jo. Pořád třeba, jak jsem říkal, z kryšky můžeme udělat steak, ale pořád, když budeme chtít třeba udělat něco z pohánky, tak máme lepší nakonfitovat a nebo ji podusit. Jo, protože tam nemám ten kus masa, který by si mohl nějak vyříznout, a když já ho rozdusím nebo nakonfituju, pak ho ještě třeba zaglazím omáčkou, tak je to prostě super jídlo z pohánky, která stojí 0 nic. Jo. Ještě abych vám to jakoby přiblížil trošku víc, tak odbočím na chvíli od sudy. Víte někdo, jak se vaří takový, říká se tomu moderní způsob omáčky? Pomineme koprovku, pomineme masličkovou. Ví někdo, co je to demiglas? Povídejte, když všichni povídejte, co je demiglas? Pardon? Povídejte někdo. Máte to vědět všichni? Tak povídejte, tam třeba, začná. S brýlema, s kolbasem. Ano, přesně jak říkáte, masový kůže. Vařil někdo už demiglas, byt někde v provozu? Jak jsi to dělal? Poslouchejte. Kosti jsme opekli plné tomatu, kořenová zelenina, červené víno, ořezeno. Přesně tak, zalíme vodou, vaříme tenba. Přesně tak, přesně. Tohle je obrovská pravda. Cítím ani problém. Tohle není demiglas. Tohle je telecí fond. Demiglas je už hotová omáčka. To, co ty jsi řekl, to je to, co se v Česku. Běžně se kvůli tomu hádáme doteď u nás práce. Všichni tomu říkají demiglas. A demiglas už je hotová omáčka. Jo, demiglas, byste správně měli vědět, není nic jiného než jedna půl telecí fond se španělskou omáčkou. Španělská omáčka je telecí fond s rajčatama. Je to zauštěné jížkou, která je dělána z lárda. Je taková lehce zauzená italská slanina, anebo prostě ze špeku. Jo. Demiglas už je hotová vlastně tohle je receptura, se kterou tehdy přišel Paul Bocuse, kdy si David vlastně převrátil na roky celou francouzskou kuchyni. To, co ty říkáš, to je správně, jak říkáš, základ na omáčky, telecí fond. Jo. A zase se vracíme k tomu. Opékáme kosti. Proč je pečeme? Aby to barvu a? Přesně tak. My pečeme ty kosti, které jako nebudou nějak šťavnaté, které nám mají si jenom vylouvat. My je pečeme proto, aby nám jednak dali barvu a jednak dali chuť právě díky té Maillardově reakci, kdy se ta chuť těch opečení vlastně vyvaří do té kapaliny. A zároveň se nám do ní pomalu vyvaří vlastně ten kolagen, na které jsou ty kosti bohaté. Jo. A ten kolagen způsobí to, že nám tu omáčku zahustí. My s tím způsobem dosáhneme toho samého efektu, když to maso budeme vařit v tom vývaru. Protože v tenhle moment máme super vývar a máme kus jakoby masa, které prostě je uvařené, je jakoby rádoby křehké, jde prostě krásně krájet, ale je suché v kuse. A proto tam potřebujete hroznou hordu svíčkové omáčky, hroznou hordu rajské omáčky, aby vám to nepřipadalo tak suché. Jo, pokud si vezmeme tenhle telecí fond, který nám dá co? Když stavíme omáčku, je to jako prostě, když stavíte dům. Telecí fond je základ. To je to nejpodstatnější. To vám dá jak jako barvu, dá vám to tělo té omáčky, dá vám to takovou želatinovost na jazyku, ale nedá vám to co? Nedá vám to nějakou výraznou víceméně chuť. Ten telecí fond samozřejmě chutná,
ale zdaleka to není takové to, čeho si dáte lžičku a teď se nám podlomí ty koule. Jo. V tenhle moment vy vezmete ten telecí fond, což je základ, a ten musíte dát něčím ochutit. Chceme vařit třeba jus de gras, což je taková jako základní omáčka z kuřete. Vezmu demi-glace, přesně jak tady bylo řečeno, z kostí, z kořenové zeleniny opečené. Někdo přidává protlák, někdo ne, to jsou takové. Jako těch chce si tam víc. A já si vezmu kuřecí kosti, které já zase s nimi musím udělat. Co pokud chci, aby mi dali jako velkou chuť té omáčky? Opec. Přesně tak. A jak už jsme si řekli, musíme opéct protože nám bílkoviny reagují s cukrama, což nám dá tu chuť. Pokud chci dostat z kuřecích kostí víc chutí během opékání, co s nimi můžu udělat? Teď mě zase kamerujete za to, co vám řeknu. Prosím? Vesměs tak všichni, protože to jsou takové metody, které jako fakt většina lidí jako moc jako nepřijímá. Pokud chci mít jako krásně opečené kosti na omáčku, tak já je opráším sušeným mlíkem. Před pečením. Sušeným mlíkem proč? Já chci, abyste na to přišli vy. Kvůli reakce. Přesně tak. Kvůli té reakci, protože sušené mlíko mi dá daleko víc proteinů, které můžou reagovat, konečně nefil daleko víc chutí. Jo. Takže si se na nás budou v kuchyni čumět na paká, stejně tak, jak čuměli půl roku předem na mě, jo, když jsem prostě kosti sypal sušeným mlíkem až do té doby, než to ochutne. Jo. A stejně tak je to s použitím téhle metody. Jo. Já vám dneska ukážu jednu věc, když se totiž dostaneme k tomu vaření. Všichni víte, co je podla, jo? Co to je? Čemu se... Přesně tak. Prostě děláte super s tymiátem. Nic víc. Já jsem to maso neopékal, já jsem s tím nedělal vůbec nic. Takhle jsem to dal na 53 stupňů vařit. Jo. Takže teďka si... otevřu pětí. To tady musím přeorganizovat. Otevřu si pytlík. Vytáhnu to maso. Chcete si podívat, jak na to maso, jak vypadá na uvaření? Určitě. Běžte se podívat. Jdeme se podívat. Jdete se. Ty?